Ahoj, děti, podíváme se na stranu 51 a i hned se dívám na první rámeček, o čem pak je vzájemná poloha kružnice a přímky. Vidím zde nějaké tři možnosti. Video mi řekne více. Vzájemná poloha kružnice a přímky. Tak. Přímka N se kružnice K nedotýká ani neprotíná. Kružnice K se středem S, a kde je přímka N, zde úplně někde mimo, aby se nedotýkala a neprotínala. Přímka N se dotýká kružnice K. Takže opět kružnice K a přímka N, která se jí dotýká, ano, pouze tady v tom jednom bodě se dotýká. Přímka N protíná kružnici K body K a L, ve kterých přímka protíná kružnici, nazýváme průsečíky přímka N protíná a bod K, to je jeden průsečík, druhý průsečík bod L. Takže tady jsou ty tři možnosti. Nedotýká neprotíná přímka kružnici, dotýká se v jednom bodě, no a pokud přímka protíná kružnici, tak pouze ve dvou bodech. V našem případě bod K a bod L a tyto body nazýváme průsečíky. Fajn, seznámili jsme se se třemi možnostmi vzájemné polohy kružnice a přímky.